3. října zahájila městská knihovna v Chodově stěhování knih z budovy ve Staroměstské ulici do nové, nedávno zkolaudované knihovny za poliklinikou. Přemístit je potřeba nejen knihy v řádu několika desítek tisíc, ale také vybavení kanceláří a počítačovou techniku. Veřejnost se může s novou knihovnou seznámit již v pátek 27. října od 10 hodin při dni otevřených dveřích.